Ahoj, já jsem Makierta, dneska zase na naší společné série z Venmaky Craftu s Vendou. Čus. A Vende má krásné oči. Koukám. V tomhle díle bude mít takový jakoby odlehčený tento díl a chceme se trošku věnovat enchanting místnosti. Jo. Takže jsme si tady vyhraničili místo, že jsme to chtěli tady a budeme používat tyto krásné bílé bloky z marblu. Jo, přesně tak. Po Vendovi asi budu chtít, udělej enchanting. Jak se dělá? Dá, že jsem srandu. Dobrý, už jsem se lekla. Všechny věci najdeš tady v čestkách, jo? Mám to už hezky rozdělený. Jo. Já jsem si tady už začala právě hezky kopat. Chtěla bych to mít o jedno, nebo o dvě místa dolů, takže ještě tohle skopu. A bude to jakoby menší místnost, nebude to nic moc extra velkýho, protože co tam budete mít? Knížky, stůl a to bude všechno, že jo? Jo. Ježiš, tady to mají háj. Minulý díl byl velmi náročný, fakt to bylo masakr to točit. Ale tak nakonec jsme to natočili a super to vyšlo, si myslím. Samozřejmě můžete si všimnout, mám 66 tisíc, což je strašně moc. Veď vendulko moje. No jako je to dost, já mám 57 a to, co jsme tam ještě dávali teďko prodávat, teďko nějaký ještě rajčata, tak jako fakt musím říct, že to jako dostáváme dobrý pálky. Už to jede, no. Díky bohu za to. Přesně tak. Dalším dílem bychom se asi chtěli věnovat včelám, takže určitě můžete na co těšit, že ještě to jsme vůbec nedělali svým způsobem, takže nevíme no, taky co a jak. Vlastně dělali, ale nevyšlo to. Ano, přesně tak, takže jsme nedělali. No, jasně no. co, Vendo, jak to ještě, to musím posunout tím pádem o jeden blok ještě. Mám to. Protože budeš... Ne, vychází to, Jo, ne... Počkej, já mám o jednu místnost, to je navíc. Takový to lidi, já jsem čekal nějakou pochvalovou no prdlajs. Jo, máš to krásný, samozřejmě. Počkej, my budeme chtít jeden blok, patnic a pak knížky, viď? Takže tuhle tady stranu mám navíc. No jo. No počkej, no tady tohle v podstatě tu stěnu bychom stejně si měli zadělat, když tady máš, vidíš, jo, tady nahoře to je taky průhledný. Jo. Takhle? No, jo, přesně jo. Tak. Takhle bych to asi udělal. Dobře, a počkej, já tohle dám pryč. Myslím, že tady na tom bude, že jo, a jinak tady budou potom už ty, jo, máš teďko správně. Super, jsem ráda, že souhlasíš. Jo, já si mám udělat asi knížky, nebo knihovně, ne? Jo, tady máš taky pár knížek. Ale budeš si muset udělat papíry. Koukám jako, že mu říkáš pár knížek, 4. No, vidíš. Pár knížek to je. Já jdu pro ten sugar, no. Neboj, máš ho tam dost. No to teda koukám, no. A mám dokonce i creepera. Oh, tak hlavně neumři. No, na dvě rány a čau. Na dvě rány, jo. Asi musím dělat sleby. Je strašně super, že jak ze schodu, tak i ze slebu můžete opět dělat tyto klasický bloky, takže to úplně super, mně se to strašně líbí. No, a Venda to ještě neumí. Neumím, no, protože Maki tady právě najednou začala, hele, ono to jde, a já pen, co? Co jde, no jasný. Protože jako, sorry, jako koho by to napadlo to dávat zpátky dohromady, já bych si to dal do česky a čau. Ne. Mně to právě že napadlo, protože měla jsem strašně moc jakoby takhle těch schodů, slebů a nechtěla se mi to jakoby prostě vyhazovat, tak jsem to zkusila a ono to vyšlo. Chápu. Hele, bo jsou 4 hodiny ráno, my nespíme, jo? Yeah. To nevadí. Tak já se asi vyspím rovnou. Dobře, tak se vyspí, já zatím budu kopat. Přemýšlím nad tím, jo. Ty přemýšlíš. Pšt. Jo, máme to zalitý, dobrý, já jsem se právě bál toho, jestli ano, to já jsem zalívala. Dobře. Jsem stíha. No, já si myslím. Tak. Super. Kouknu se rovnou, jestli nám něco i vyrostlo. Voda! Co? Nic. Voda? Jo, já to tady pak musím udělat trošku... já musím nahoru. Já tam musím trošku zadělat... prodloužit tohle. No. Co pak? No já tady teďko sbírám ještě nějaký rajčata, protože nějaký ještě teďko vyrostly. Dobře, tak hezky sbírám. Jinak okay. Řekni mi, kolik máš peněz. 83. Ty běž do hajzlu. Co pak? Já mám 69 tisíc.
A to vadí? Jo, máš víc. Ježišmarja. Sorry lidi, ona má víc, já chci taky. Dobře. Jinak počkej, ty jsi něco kupovala, nějaký sazenice, nebo ne? Ne, protože... ne, já jsem se tě ptala, ty jsi řekla, že ne. Že stejně za 8 dní končíme a máme tam ty rajčata. No právě. A peníze stejně už jako moc nepotřebujeme. A nechceš nějaký ty cibule, protože ty jsou za 5 dní, to ještě stíháme. No jak chceš. No jako já mám čas, tak já to koupit. A co myslíš, chceš to ještě prodloužit? Takhle to bude. Takový to, takhle. Maki, teďko, k komu Maki mluví? K sobě. Já teďka nevím, jestli to mám ještě prodloužit o jeden nebo to ne. Jakože o jeden a nebo ne. Ale jako chceš, no. No já se potřebuju poradit. Výjimečně chci tvoji radu. Bože, no tak jo. Jinak jo, aha, ono je zrovna středa, takže dneska nekoupím ani prd. To nevadí. Super, no. Ach jo, tak. Smůla. No, já jsem zrovna chtěl nakupovat a prdlajs, tak jdu za tebou. A rozbil se mi krumpáč. Mám aspoň nějaký sugar. Chceš můj? Se mi tam. Mám diamantový, no tak si uděláš svůj vlastně. Ano. Jako ještě víc dozadu, nebo jak to myslíš? No jestli to chceš ještě o jedno prodloužit, nebo ne. No, jelikož tady asi nejspíš bude enchant, předpokládám, no. Říkaj, tady rovnou můžu hodit, že jo? Šup. Takhle ti tady dám do očku. Tady bude určitě enchant, tady budou... hele ne, takhle to akorát. Jo, tak super. Jak to chceš udělat potom? Budeš mít vchod jakoby přímo jako jenom jeden takhle, jeden bodík takhle? No asi jo. Jako aby to bylo kolem dokola, že jo? No, aby to bylo jako jo. Přímo normální enchant. Asi bych to tak udělal. Enchanták, že jo? No to je taky voda. Jo, ta voda tam. Tam voda není. Dobře. Tak jo, je. A prosím tě, kde já máme... Já tam potřebuju jí zadělat. Já jsem ti hodil nějakou věcičku, zkus to. Jinak... Jiraka si dělá papír, jasně. Ty nevíš, jak se dělá papír. Já objevuju nové věci. Jako fakt. Ježiš, sorry no. Aká, počkej, na kůži potřebujeme ale tu. Co jsem řekl, na kůži? Na knížku potřebujeme kůži. Ano, máš tam kůži. Jo, koukám. Dobrý, tak super, já jsem se mohl. Bože. Takhle a dobrý. Takže 21 knížek a na to, aby jsme teda udělali bookshelf, tak potřebujeme ještě dřevo. Jo. Co pak tam, máš zase nějaký problémy? Ne, dobrý. A pak? Pomoc, voda! Ne, to jsem už zadělala. Škoda. Cože? Nic, co? Je. Yeah. Co pak? Nemám lopatku. Nějak hodně pracuju. Dobře. Tak, takže mám 7 bookshelfů, já tě tam jdu rovnou naházet. A kam? Zatím asi jenom takhle nejdřív dole, takže takhle. Dobře. A počkej, tam zatím to ani dělat nemusíš, když tam v podstatě budeš mít bookshelf. Já to chci mít hezký. Yeah. Jak jako je? Yeah. Zdržovačka. Já to chci mít všude. To znělo dost divně, ale dobře. Prase. Boha. Tak počkej, nevím, tam, se tamhle si to už můžeš teda dát, počkej, ještě tady si to skopu. Mám dalších 5 knížek, takže ještě můžu dalších 5 bookshelfů udělat. Dobře. Budu tady mít vysoký ne. strop. 5 bookshelfů, nemůžu, musím ještě na to, narubat něco. Tady máš další jeden. Dobře. Bum. A nebo tady, ne, tady už to bude takhle smíšený. No. Já musím pro sugar, ale nemáme ho někde? Nebo ty jsi ho vždycky prodávala, viď? Jo. To je pěkně napr, teďko by se hodil. Kde tě máš na zahradě? Já vím, ale že tam ten jeden už jsem vzdělal, teďko jdu na ten druhý, tak budu doufat, že mi to vydrží. Máš ho i to, u toho malinkýho jezvírka, máš to už ho i dál. Dobře. Sim tě. Já ho tady mám. Dobře. Budu ti věřit. Počkej tohleto. Ještě jedna. Je, ono to tam ještě ve vodě. Sakra. Co sakra? Nic, v pohodě. Škoda. Nic se neděje. Jsi myslel, že jsem něco Ano. Zničil, viď? Ano. Škoda. Cože? Jseš hrozný, to fakt hrozný lidi. Já? Jo, ty. Jsi na mě stejná.
Jo, to je pravda. Vůbec nebereš bloky, hrozný. Tak, už jsem teda sdělal všechny ten sugar. Ještě bychom to mohli dát sem, to světlo, i když tady... Už nemám ani místo v inventáři díky tomu. To nevadí. No, já bych ho neměl ani tak. No, tak vidíš. Takže tohle, dobré, já doufám, že teďko fakt to bude... Já to už čekám jenom na tebe. No, jako to ještě si počkáš, no. Cože? Ne, já už jako zase něco nesu, takže mám 3, 4 možná taky. Ok, ale tak já tady můžu udělat ještě tuhletu stěnu, tuhletou bílou, to se mi celkem i líbí. Co ty na to? Ukáž jaká? No, takhle. A tu druhou, jo? No, tuhletu. Jo, tak jo, to by bylo celkem fajn. Mám celkem hodně toho, proč to nevyužít. Jo, to je pravda. Šup a dobrý, takže mám toho toho psa dost, potřebuju teda to, potřebuju ty kůže, když si ano. Vezmu. A takhle se to dělá, jo, no hej, budem potřebovat kůži maky. Jako ty už žádnou nemáš? Hmm. Jak to? Už došla, mám 40 knížek. A kolik jich potřebuješ? Docela dost. A tak to zkus udělat. Když už tady máš několik knížek. Já se to snažím, ale... To jen tak nepůjde, mám 13 bookshelfů. To nevíde, maky. Opravdu? Na 100 prokouky, už jich mám jenom 6, mám to zatím. Nebo stačí, když to budeme mít dvoupatrový, já teďko nevím. Dvoupatrový? Já myslel, že třípatrový to má být. Ne. Aha. Ježišmarja. Ale i tak to nevíde. Mám, že to máš blbě. Co mám blbě? Bože. Nic, Vendulko, nic. Já se teď začínám bát, co se sakra děje. No. Nic se neděje. A pak. Mám to blbě. Ne, já už fakt nemám žádný knížky, nic. No, teď to nevadí. Ani kůži, ani prdlejs. Tak jsem zvědavý, co teď maky vymyslí. Ne, protože ty jsi tam položil špatně. Jak jsem to položil špatně? Třeba se to dává odzadu. Když začínáš odsáď a dáš sem, tady to většinou už není. Kolikátku tam máš teďka? 30, no vidíš, už to tam máš. Teď už je tam 30? Jo, je tam 30. Aha. To vidím poprvé. Já jsem to teda vždycky dělal třípatrový, já nevím. Je to vidět. No co, já to chtěl mít vždycky hezký. Ale to vypadá líp už. Já tam dám rovnou lapis. Dobře. Ať ho mám ještě tak někdy připravený. Akát by mě zajímalo. Počkej, tak já tam rovnou můžu hodit ten Diamond Sword a můžu si ho udělat. Schválně. Sharpness 3, Fire Aspect 1, Soul Eater 1, to nechci. Ale Sharpness 3, zkusím to tady mnát znova. Zase jenom Sharpness 3. To se nezmění? Já myslím, že se to třeba občas změní. Je no, takhle, si... já už to vidím, aha. Co? No, dobrý, ještě tady bych to mohla jako změnit. Co Vendo? Já tam mám furt Sharpness 3. Já taky Sharpness 3. Jenom. A máš lapis? Dík tam je. Já ho tam nemám třeba. Tam je tak. Aha, tak já tam nemám, tak asi každý musí zvlášť. Aha, on se vyhodí, když ho vyndám, ten meč. Nevadí, já si myslím, že tohle je hezký. No, teda ještě pak to Vendovi tady opravím. Pšt. Hele, a tak já si tam dám ten Sharpness 3, nebo? Dej si tam třeba Sharpness 3. Mám to tam. Sharpness 3, Unbreaking 3! A dáš mi lapis? To je dobrý, nedám. No. Ale dobrý, taky, že mám ještě Unbreaking 3 na tom. Dáš mi ten lapis? Jo, sorry. Ono to vypadlo. No, jako za to já nemůžu, jako. To jako na mě tak nekoukej. Já mám Soul Steer 4. Ještě. Ty vůbec, jinak maky, víš o tom, že mám dá ještě 37 levelů, WTF? Já 34, vždyť ti to nebere všechno. Já myslím, že vždycky to vezme tu 30. Ne. Aha. Vendo, jak jsi dlouho nehrál klasický Minecraft? Hodně dlouho. No, je to vidět. Ne, ale sorry, tak jako když ty tam ukazuješ, že to je ze 30, tak jako to si myslím, že to bude mít jako přímo to brát těch 30 levelů. Ne. Aha.
Tak to zamluvám lidi. Já fakt Survival Minecraft jsem nehrál jakou dobu. Co? Je to vidět. No co? Jinak a nevadí. Docela začíná být problém to, že nám tady vůbec neprší. Jo, no, vůbec nám neprší, to je úplně na houby. My tady nemáme v těch kolektorech žádnou vodu a už jsme docela už jako líní. Jako, už jsme na suchu. No, jsme jako docela dost líní, jako to tady ještě jako zalejvat, jako to já jsem hrozně línej. Ale měli bychom, tečko. Krása. Tak, pojď Maki, jdeme ještě zalejvat. Já potřebuju vodu. Jo, tak si vem vodu. A hezky to zalej, protože zítra zase budu zalejvat, budu tady zahradničit, budu přidávat další věci ještě. Dobře, tak ještě se napapám. Tu cibuli, protože to se podle mě vyplatí. Cibulku, jo. No ještě, tak možná se to ještě vyplatí, máme den 22 teprve. No. Cibule za 5 dní, takže to ještě chvíli stíháme. No dobře. A fakt jsem zvědavý, jestli teda v tom podzimu, ale no. Pochybu, jestli tam bude ta lilek. A nebo jestli tam bude teda ta mrkev, ale mrkev tam na 100% nebude, ta se dává na jaře nebo v léti, že ještě jako na začátku léta. No. A ten lilek, to já teda taky docela pochybu. Nevím, no asi uvidíme jaký ten. Co trošku říkám, že se náhodou nemění právě těch plodiny občas. Jakoby s jinou sezónou, prostě že máš ještě, že ty máš třeba na jaře máš jednou něco, a po druhé další rok máš třeba zase úplně něco jiného, to bylo nevím. Jo, myslím, ale nevím. Zatím to tak vypadá. Zatím jsem si nevšiml, nebo asi jsem to nějak nepostřehla. Takže tak, no. Šup. Dobrý. Máš zalej to? Ještě. Jo, dobrý. Můžeš mi samozřejmě pomoct. Já to mám, že jo. A já nemám vodu, víš. Pozor, slepice. Jak jí to zničila? No co? Taky to, Maki zabila dítě. No to určitě. Nechala ho utopit. Já si umřu. Já zase nemám jídlo. Je tak to. Stačí říct, já mám to, já jsem takhle, jak bych to řekl, já jsem chodící kuchyně. Jo, chodící kuchyně, jo? Ano. Jinak to mi ještě napadlo, no. Že u té babičky si můžeme koupit loungebox, ve kterém můžeme mít všechno jídlo. Jako kdybychom prostě měli jednoduše svůj vlastní kufírek, ve kterém prostě si nosíš oběd. Tak asi uvidíme. No bychom jako celkem mohli si sebrat, protože by to bylo dobrý, že by nám to ušetřilo místo v inventáři, víš, tak o to myslím. Jasný, ale můžem. Máme tady krásný 23. den a vyrostla nám kukuřice. Maki, pojď sem prosím tě, před baráko na druhou stranu. No. Našel jsem babičku, jak je zavřená tady s našima ovečkama. Trošku jo, se, hele, to se mi už taky stalo, no. Já se trošku bojím, co tady ta babička s týma po večerech dělá. Hele, nevím a nechci to vědět. Jo, a už zase nemáme jídlo pro slepice. Radši bych to nechtěl vědět taky. Je, kuřátko další se vylíhlo, paráda, takže tam dáme zase další. Už tam ty slepice nedávej. Dal jsem tam další vajco. Vašku. No to nejde ven už, ale. Tak ale chápeš, že potřebujeme zvětšit, když už tak. Jo, že to potom zvětšíme dalším nějakým díle. Věci ti tam už teďka nevejdou. A tak aspoň budu vajca. Ne? Ne. Nechceš vajca. Ne. Já jim jdu koupit jídlo. Dobře. I tu věc na to jídlo. Dobře, dobře. Jinak já už mám 70 tisíc, konečně. Já 81. Já ji prostě nikdy nedoženu. Ale. Bože, vždyť už je tady máš přemnožíno. Pardon. Jedna přemnožuje. Přemnožuju tady zvěř. Slepice. Ano. Jinak lidi, mám krásnej jungle. Jo, ten jsme našli tam u toho majora, nebo jak on se jmenuje. Jo, v té radnici jsme ho tam našli v květináči, tak jsem si ho zasadila. Problém. Jakej? Cibule je na 8 dní. To a ty jsi koupil. No nekoupil ještě. Tak dobrý, tak ji nekupuji. To nestíháme, doháně. Ježiš, no bože. Cibule nebude. Nebudou, no nevadí. Nebudou penízky. To ne. Já myslel, že je na 5 dní, no. A smůla.
No lidi, já si myslím, že pro dnešek to bude vše, protože Enchantik máme, což je super, a myslím si, že i v příštím díle, až budeme dělat ty včely, tak byste mohli si i enchantnout nějaké oblečení, nějaký armor. Veď, Vendo? Mohli bysme něco, no, možná z toho diamantu, protože máme docela dost diamantů. Máme přesně, máme strašně moc diamantů, takže bychom to aspoň využili. A příště se teda vrhneme na včeličky. Takže se mějte krásně a čus! Čus!